Joj! Čaute, moje jméno je Hedrix a vítajte pri tomto druhom videu z... nie druhom, štvrtom videu z hry Counter-Strike Global Offensive. Ideme si zahrať tu na... henten. Jailbreak. Mám tu napustenú takú luxusnú hudbičku vzadu. Ešte... No lepšie je to teraz. 3. Z žurín je tam. Nice. Ak sa budete pýtať, prečo mám taký veľký ping. Ani ma už nemá tu radi až tak. Ja viem. 69. Yes, flash. Hej, ty Twitchi nechaj prosím tomu Žurinovi, on ještě nedomyslel. To musím dát teče. To se nekill, se to Michael nezabije. To byl můj! Máme automaticky tohle nezabije, Tak jdeme na jiný ser, ne. Já budu ovčáče. Půjdete do klece, ne, jo, půjdete do klece a tam se rozmístíte, nebudete blokovat východ a vchod, no to je jedno, to jsem. Má zakázáno skákat boxovat a čupět. Kdo chce box, ať skočí. 3. Tonda si to tam dává si to tam. Mrtí. A nedoplňují. Kdo opustí klec, má kill. Když jsem se trefil, tak kámo. Jungle. No. Skáče tak jak Spider-Man. Tak, vyběžte na zadní stěnu, doplňte k sobě. Dáme si jako atrakci, a teď si fotbal, pojďte za mnou. Ať připojí si vede, jsou zbylí 2. Jo, tak vede kamž vede, zapojí se na fotbalák. Běžte na středu. Sutraja, what the fuck. Čo riešiť? Tak běžete středu. Si myslíš, že Bunny ho pojačí? Jo. Pojď sem na fotbal. Opustil si čáru. Ježiš, já jsem myslel, že zabil Pandu. Přidal nám nějaký barvy. Tak, každý tým půjde před jednu branku a potom před tyčku. Nedotkej si míče. Před tyčku. No ale ty jde se na ty tyčky. Začíná za zapnutí zápasu, teda na 2 góly. Kdo dá 2 góly do té branky, Lepše. Vyhráváme takhle. Jup. Kdo uploaduje cez deň? Já. Tonda. Nevím, vždycky jsem ho zabil. Jsem říkal na 2. Ježiši. Tak to máš PP. Tady byl na poslední kolo, ne? 70 minut. Dejme tomu, že to je poslední kolo, ještě to nějak jako neurychlíte. Puste klávesnice a myš. Po otevření cel vyjde jenom hráč označený VD. Má hráč označený VD, OK.
Běžte jeden si na fotbale, tam má VPčko. AVP na fotbale. Takže běžte přímo cestu a bez zdržování na čáru před vašimi celami. Jak se takhle celá myš. Jak říkat to? Jakože jsem to nevěděl. Jeden utek. Já už ho vidím. Posledné kolo. Čekej. Jups. RTV. Připiš si vedečko. Už je mrtvý. Vede se... Ok, tak asi jeden zehnul. Ale jenom asi horší. Musíš to doběhnout. Zatrefit. Vede se připojí k ostatním hráčům před cely. Tak mi. Já to tak věřím, že to doběhne. Jeden chybí. Už ani jeden. Řešeno. Ani jeden. Mákube, neber si volný den, je to poslední kolo na tohleto. Tak aby si dal poslední. GG. Rekt. A mě nič. Teron. GG! Hej, nikdo nepůjde k CTčkům, jdu tam já, Zurin a... A já. Ne, ty nejdeš, ty smrdíš. Podle mě ani se tam nedostanu. M a enter rychlost a check 3. Teda se budu připojovat. CTčko, všichni umřete na ránu. Keď se budu připojat. Po otevření cel budete všichni bez zdrojování na želový schody, kdo tak neučiní má kill. Čiči. Já mám velký ping. Už len 5% a bude uploadnuté video. Jeden chybí. Je v celách nebo kde? CTčka poraďte prosím, ať můžeme dávat nějaký hry. Nejspíš bude mít tu SPčko. Ok, nepřed... Takže pojďte na mé střely. Budete doplňovat rameno na rameno. Ježiši. Sorry. Budete doplňovat blíže k mým střelám. Dáme si první reakci na skok. Bo. Vážně, mě je mi 13. První reakce s výhrou na skok. Kdo byl první? Japonec. Budu to říkat? Japonec. Vadí? OK, takže pojď na mý střely. A Japonec. napiš si, jakou atrakci chceš. Nebo jestli chceš zabít jednoho z těchto dvou. OK. Takže jdeme na fotbal. Fotbal je směrem tamhle, takže pojďte za mnou volkem. Volkem, jenom volkem, zakazují čupět, skákat. Ok, pospěkali si samiš. Počkáme si. Poslední dobíhá prvního. Pojďte za mnou volkem. Běžte na středovou lineu. Kdo se dotkne míče, má kill. Doplňujte rameno na rameno. Dáme si poslední reakci na skok.
Japonec by měl umřít. Můžu ho zabít nebo ne? OK. Takže... herní módy... Fotbal. Myšte jeden na každý k jedný tance. Zase je to bugnuté. Aha, tak tady to je bublí. Já jsem si takže, přicvikl fotbal palec. se ruší. Bishirajce. Joj, to čínské jméno si Jak dám. se ruší fotbal? Číňan znaky. Teď se tečko poraď mi, jak se ruší fotbal. Nevím, to je složitý. Nefunguje, když to spavnu míč, tak odletí. Co to bylo, co? Dotknu se Yep. smíče, promiň. Teraz budu písat, že Hedrix Predat HT. Bete smna. Já ho nechcem. Musíš to vzít, jinak budeš mít kick. OK, Od CTček. Aspoň jednou za 6 kol. čakaj. Ďakujem, Potrincel, pôjdete všetci do boxu. Vyhoď USPčko. Ďalej, Vyhoď USPčko. máš na to pravo. Kto ďalej od šachty? Vyhoď to tam. Padne. Počkej, tady ten vyšel jenom kvůli mě, tak ho prostě nezabije, jo. OK, nech jdu, ježiši. No běž tam do... Počkej, mají tam jít nebo Nech čupíte, pozrajte, pod seba čupte, pozrajte po seba. Takže, vy traja ste super, máte zakázané stať, čupieť, máte povolené stať. Nemusíte pozerať pod seba, nepozerajte sa na mňa. Pozerajte sa na moje strely. Ups. Také zlé. Šupě dívat se pod sebe, nesnech pod sebe. No lepíte se zády na sedmi stěnu, už jich celou pokoju zády na sedmi stěnu. Mě, to prostě to zajímá. Na zadní stěnu nebo na to, na celé předmět? Jo, na zadní. Tak to bys mala dať každému a huf. Kdybych ti to měl čistat tolik ne. Berem úslp. Jakože našich celou budete všichni na hlavní tělový sledy a budete What the zároveň celám. Nebudete se tam hejbat. On hovorí trochu ako hold Neprovokuje. udrysy. Majú dovolené boxovať? Máš zákaz se hejbat, to není box. Blokéry Ok. zabijí. Ne, čas není zabijí. Zákaz hejbat. Ne, měl jít blokem za mnou, chápeš? Aha, a proč nešel? Takže zabij potom aj Davidovská. Blokem blokem za mnou. No, konečně. Jinak ček Simone, protože ti nejde prej rozumět. Zastavte se, Nemáš. běž se na tuhle stěnu. Udělat vám řadu ramenů na rameno. Hej, nejde ti rozumět. On hovorí ako to dievča z autobusu. Potom, když už moc ticha. Moro, tam jde ti blbě rozumět, prosím běž CTček, nebo si to zpráv. OK. No, tak je. Skočte. No, pojďte velké tam, no. Hej, vypni ty písničky tam u sebe.
Kto? To jsou sousedi. Tam ten Mortan. Má tam nějaký Aha. Hej, normálně ty půjdeš na forko, jestli nevypneš ty písničky a Ale to jestli ti nebude nepouštím rozumět. já. To To je jedno. nepouštím. Prostě jde to u tebe slyšet, tak to vypni. To můj brácha, já To je nesnáším. jedno, jde to od tebe Já mu nemůžu říkat, co má dělat. Můžeš. tak nemáš rád jailbreak. Přesně. Tak mi to může říct ty. Tak běž k teroristům, ne aspoň. Asi ano, Archy, asi ano. Já slyším písnička a on nějak jakože dělá ham, skoč, vyskoč, Pojďte na tohle tu zeď, ano, Jo, tečky, potom ti dám BDčko. První reakce na čup. Tak, každý si vybere jeden stupínek. Hlebe. Na moje slovíčko teď budete převolávat ten asi 10 do první kuchne do toho druhého stupínku, tak má toto. Teď, Má Pepe? ano. Nechajte mi ho. Prečo? Lebo já. On si vybral voľný deň na druhé kolo. Mortan, tak už jdeš do těch CTček. Ne, Mám si brať Takže Simonu? Mám demíčko. ty Ok. já se začnu nasadit. Takže po otevření cel půjdete všichni bez zdržování na žilový skrydu, tak neučiní mákil, vyhoďte zbraně, pokud je máte, ať se zahráme normálně. Kdo to hodil? Na žilový schody, jo, běžte jeden s Kuskou. Kusko, zatím se postav tady, když se najde cel. Idem já. Ok, tak běž. Tak jo. Nalepíte se člen na východ vašich těla, pustíte tam klávesnici a myš mi příkaz a zákaz a bude to plnit do 2 sekund. Nightwatch vede. Okay, Poprosím. Dostane VD. Ano, tečky. Takže potom se vyjde hráč z něčí vedení domů. Tak, takže dolní celá vpravo vyhodí USPčko. Máte zakaz na USPčko je tam na Dobrý, USPčko nesebereš. VDčko hodilo granát. Tak, VDčko hodilo granát zabít. Ty vyhodíš USPčko, dělej. Kupáči, 1, 2, 3. Dobře, pak si tě otestuju. Chlupáči skoč. Chlupáči otoč se zády ke mně. Vyhoď to USPčko. Hodím ti digla i hned ho vyhodíš. Vyhoď ho dopředu, za sebe, tak super. Máš zákaz se Tak jo. hýbat? Půjdete, vem toho digla a hoď ho na mě směrem. Vem ho si náka a hoď ho směrem dopředu, ke dveřím. Prosím ťa na chvíľočku, otvor celý. Nalepte se členom na východě vašich chlap, jsem sám již. Tak, půjdete přímo cestou bez zdržování na hlavní celé, které máte před sebou. Super, takže USPčka by neměl mít nikdo. USPčko tady v celé leží furt. Super, a tamhle by mělo být taky teda. Super, takže čupíte, koukáte do sebe, nehýbete se. Čupíte, koukáte do sebe. Tak, teďka si konečně zahrajeme nějakou... Nice. Dáme si asi bazén si dáme. Tak pojďte velkém za mnou. Nechceš se někoho zbavit z nich ještě nějak hodně. No jo, na bazénu máš to udělat. Tak, pojďte v čupu za mnou, čupu. Tak, super.
Tak, neblokuj to nikdo tam. Doběhněte na tu stěnu, kde jsou skokánky. Tak, je vás docela dost, takže už jsme tady byli, dokud blíže sem k mým výstřelům. A to keby urobili teda sporu, tak to by bylo dost blbé. Koukal. Nemáš klid ty dveře. Aj tam na niečo je. Bud. Tam si vyšel, počkej. Nas ein. Takže poslední reakce na skok. Tak, doplňte. Tak. A ještě pár se zbavíme, takže první reakce na skok. Tak poslední. Tak, dobrý, jste 3. Takže běžte naproti prostřednímu skokánku. Tak. Takže dáte si závod. Tedy pojďte na tyhle schody, které máte už z toho skokánku, dáte si závod. Dávají se z druhé strany. Takže tady na tu stranu, takže tady skočíte, odrazíte se od konce skokánku, doskočíte co nejdál, poplavete, tady vyskočíte, boknete do stěny a půjdete na proti svému skokánku na tady ten Já takovýhle, hlídám odsnutí. na tohle, jo? Tak jo, já hlídám třeba tady, začnete na městůvisko start. Musíte plavat, zakazuju podvádět, takže poplavete, boxnete a půjdete na svůj, prostě to vyvýšení, co tam je. Tak jo, start. Ha! A ten, kdo bude poslední, ten co? Ten, kdo je poslední, umírá. Zlepte. Poslední byl tady ten Davidos. No ale to zap. To se velkém za ním. Davide si mohl přežít. Hej, on byl prvý, se mi zdá. Já bych ti dal z gulu. A zabil bych si všechny, normálně Ace by si zdal. Ho, Takže... skočte. Ne. Ježišimarja, já jsem debil. Galantně, ale nemáš vedečko. Máš vedečko, sorry. Já jsem debil. he? Já jsem na tisku. Galantní VD. Galantní VD. Tak hodej. A na akom? Berte Simona. Já už jsem ho bral. Ok, takže máte zákaz skákat, šupět a boxovat. Jelen VD. Ha, Jelenovi dáme VDčko. Po otevření cel vyjde jenom hráč označený VD, kdo vyjde jiný, tak má kill. VDčka Pavel nezabije. VDčko vyjdi. VDčko Ty jsi mu to vyjdi. nedal, vole. Ty jsi mu ho nedal. ty jsi mu to nedal. Jsem to zabil. A ty jsi zabil toho galantní jelen. Jo, vlastně sorry, vy jste oba dva galantní. Gentlemana, no sorry, já jsem se spletl, tak... Zuri, ne? Kde jsi? Přibližně 5. Poblaz, já jsem teda s nějakým uchylakom v celé. Tak vyjde jenom CTčko. Takže zakazuje vám stát a skákat a boxovat. Kdo stojí má kill. Takže po otevření cel půjdete všichni. Nice. Nehejbete se, když se tam Makio čopíte a koukáte pod sebe.
Akorát keď si chcem zobrať Simona, je mod. Vede. Není mod, je volný den. Není. Je volný den, všichni mají volný den. To vravíš ty. No se kou... Uh, Kdo vylez na ten set, ten šéf říkám, kid zase. Šikovná. Kto zobere to USPčko Makil? Kto bude do mňa strieľať s Digo Makil? We need a cover. Kto je pred zbrojkou na vlastné nebezpečenstvo? Čupě dívat se do země, nehejbat se do další má kill, dávám poslat přímo. Nosebek se má kill, dáme restrik. Koho vidím má kill. Boxujte se. Koho vidím má kill. Dožít. Aj raz, koho vidím, zabijem. Jsi debil. No ale pojďte si zády na zadní slovo vašich slova, nebudete se hejbat. Majú vyhodit USP. To je Počkej, zády na východy nebo jak? zády na zadní. Tak otevření vašich chcou podezřet všichni na hlavní schody. Skoč. A tam se nebudete hýbat. Dojte USPčko, killere. Mě došli na vrch. Dobrý se teďka. Killer, vyhoď. Mají zákazy. Vyhoď to Jo, nebudu se USPčko. hýbat. Ukazuju vám čupit a skákat a boxovat. Kto dá USPčko i hneď, nezabijem ho. Nehejbej se. Ale to nemají zákaz. Mají zákazy čupit, skákat a boxovat, co jsem to říkal. Ale on se hejbal. Stát? Jsem říkal tak. Majú zakázané stať? Mluví jenom Simon. Stát, ne. Dobrý. Takže jim môžem dať 7 kill. Nemají zakázáno stát. Neříkal, že s tu levou myšlej, tak to tam velkým se mnou. Koho zabijem na kill? Zastavte se, stůjte. Kam zmizel jeden do prči. Aha, to no. Hej, vy jste ho tam nechal jít? Hej, vy jste fakt... Počkej, kde je? Počkej, kam šel? Aha, vieme už. Ok, takže čupě dívat se do země, čupě dívat se do země. Aha,
Dáme boxovací mod. Kdo se neboxuje má kill. Boxujte se, koho vidím má kill. Máš PP. Aha. PP ti neplatí, protože jsi měl zbraň. Takhle, sorry. Davidos nemá VD, protože měl zbraň, ale žilel po celé teče. Neplatí. Okay. Takže, jakže dostal volný den, kdo mu dal volný den, gentleman, neplatí ti VD. Obidvon. Takže na lepiču začínám na východě vašich těla, pustíte klávesnice a myš, dáte si box na celách, zapínám teď. Kto sa neboxuje kill? Pokud jste na celé 2, tak jste mrtví. Tak super. Takže ty vyhoď USPčko, Helman. Vyhoď to USPčko. Vyhoď to USPčko. O 1. Open. Nie, ja mu hodím do aberety. OK. Po otevření cel nikdo nevíde. Vyhoď to. Vyhoď to. Tak super. Aha, okej. Tak. Open, inak ho zabijem. Mám rukevníka. Tak. A ty vyhoď taky USPčko, gentlemane. Ale, Zap ho, dělej. Máš na to Gentleman už nemá. sekundy. on ho nemá, ja som ho zobral, chápeš? Aha. Pozri sa, pozeraj sa, vidíš, vyhoď to, inak máš kill. Mluví jenom Simon, po otevření vašich cel půjde na hlavní dělovou čáru, všichni půjdete na hlavní dělovou čáru. Zabijem ho, ak nepôjdeš. Levá horní cela, běžte tam zabít, schovává se tam. Tady hej, ale tady není dělová čára. Ja viem. Dělové schody, na hlavní dělové schody, všichni na hlavní dělové schody. Všichni na hlavní dělové schody. Tak, super, máte zakázáno Sorry. stát, skákat, boxovat, pustíte to. Zapte ty, co cupuje, protože máme vypuštěný klávesnice. Prosím, nie. Ježiši Kriste. Sorry. Mi ušla myška. Tak pojďte velkým za mnou. Stop! Zab ho. Nice. To byl free kill, když se ještě docházel, on něco tam bindoval, nebo co dělal. Aha. Máš Pepe na ďalšie kolo? Dobrý, tak. Nedostaneš sa už von. Pojďte za mnou volkem. Si frajer, keď máš konspiraci. Tak, běžte na tu stěnu, kde jsou moji střely. Tak a třeba já na vás budu, dáme si AVP. Musím takto. Průmírak. Takže výběr obor otázek. Teda, obor otázek, ne, jestli chceš jít první, druhý. OK, takže Archy běž druhý, teda první. Skokánek, na moje slovíčko odrazíš od konce. Na moje slovíčko starce odrazíš od konce. Pokud se neodržíš od konce máš kill, a ne, pokud mě než na moje slovíčko start máš také kill. Start. No rokovačík. Start. Kámo. Já jsem řekl na mé slovíčko start, vole. Chci zabít rovnou. Teď? Aha. Tak teď. Přežila to. Tak, teď pod Zurin.
On je třetí. Ne. Postavíš se na začátek, tím odrazíš se profil. od konce a pokud tě trefne, tak jsi mrtvej start. Na to víš start. Inventář. Tak, pojďte za mnou. TF. Rozdaní nemáš to obcházet. Může. Ale já jsem mu to zakázal na smůlu. Ale on má pep, no vede má. Šiši. Puste klávesnici. Poslední... Vyhoď ho. Poslední reakce na skok. Knife jde na něho. Lomený Simon. Dáme si herný mod sa volá Prestrelka. Ještě chvilku. AK chcete AK? OK. AK zapínám 14:30. Dej random. Dám AKčka. Zapínám random i hneď. Ďakujem. I need cover. Ja si ho dám s Galilom! Ja som sa ho zapil s Galilom. Lol. Ja som ho zabil s Galilom, tak čo chceš? Pajkala. A WTF? Nahlaste Nightwatcha, on má wallhacky. Myslím len toho, ktorý... Berte Šimona. Dobrý, si ho nemá volat, jenom je lepší jako ty, tak dneska nemůžu brát. To má gulu, má kill. Hej, ja som Šimona! Hej, otevřete celý Verečko. OK. Ale má ho na celý den, takže si počká. Ty vole, co děláte? No pojď Zury, ne, nebuď nahoře, nebo jo. Tak, ty vyhoď USPčkem. Máš na to 2 sekundy. Nightwatch, prečo si ho zabil? Vyhoď to SPčko, nejak máš kill. Hlavně 5. Kuba. 4. Máte zakázáno skákat, boxovat, běžovat, teď nevím, proč se odešel od hlavních dveří. Be carefulný, buď Kaufland. Dej do zbrojky, vole, jeden, tady jste úplně slab. Kto vyjde na kill? Tak jo. No ale Peter se přelom na východ, ještě klávesnice a myš What the heck? Půjdete na hlavní želové schody. Jeden je tady nahoře, vole. Jeden je tady nahoře. Jeden je tady nahoře. Šupíte, koukáte od sebe, nehýbete se. Šupíte, koukáte od sebe, nehýbete se. Tak.
Držte jedno CTčko do zbrojky. Máte zakázáno boxovat, vole. Open, prosím ťa, opni to. Open, prosím. Danke. Všetci na mieste mŕtvi. Tak jo, pojďte volkem za mnou, jsem u jílky. A dobejněte, ty vole, opovaď se. Běžte dovnitř do samoty. On si myslí, že je cool, keď má niekto M4A4 Asimov Battle Scared. Najsík. Dobrý, zůstaňte tam, nikde neotvírejte. Môžem to rozdírovať? Ne, nikdo tam nestřelí. Presne. Kamož má Trigona statrakového 10 nalep, 5 nalepiek. Budu vás děrovat a koho zabiju, tak má kill. Jenom já. Nikdo jiný. Ja som ho zabil. Pušte mi někdo gaz zbraň. Nech sa páči. Mě trošku činká. Lol, asi moc. Aha, chápem. Pozri sa, jak mu dám headu, pozeraj sa. Skoro to bola heda. Gonda, Fortonda. Dostal free kill, ty kokos. Ja som myslel, že to s dlho beretami sa nedá tírovať. Máš VD ďalšie kolo. Ja som myslel, že sa to nedá tírovať. Mám Šimonu, takže potvrdím si videl len hráč so značením VD. Prosím ťa, žični mi toho Asimova, aby som... OK. Danke. Potvrdím si videl len hráč so značením VD. Máte zakázané... Gentleman vyhod USP. Máte zákaz... nalepte sa... zadkom na... zadnú stenu. Vyhoď ho. Zadkom na zadnú stenu vašej cely. Otevři celé. Ještě. Kto vidie, má kill. Dobrý. Kto blokuje, má kill. Takže... to nebo... Aha, OK. Takže... Na zadní. máte takže po otvorení cieľ pôjdete všetci do tých cieľ, kde strieľam. Kto pôjde iná má kill. Tam to na 45. Každý kopíruje tajný spolek, Explorer změň si jméno, jen tě nahlásím. VD skončilo, ti VD, pripoj sa k nám. A každý si nalezte do nejakej blbosti. OK. Takže... Kdo to hodí, kdo mi teček napíše... Kašli na... Zmíněte se. Všichni jsou střel.
hajzl. Nebudete se hýbat, čupíte a koukáte pod sebe, budete zády otočením k východu celé. To tak nebude makil. Čupit koukat pod sebe. Kto bude pre zbrojku na vlastné nebezpečie? What the M4 a 4 si všetci berú. Takže, vidím, že už aj dochádza hen toto. Dajme si mod, koho vidím, zabijem, okej? Když mám nad hlavou Zabijem vás všetky. Oh, má vlasy. A bude mít rozsáhlý třeba a hodnají budoucí Aleluja. Takže nalepte se na východy vašich stela, pustíte klávesnice a myš, kdo chce mikrofon skočí. Ja. A já jsem skočil. Ahoj, čau, hej, Karlíku, drž hubu, ty kido. Drž hubu, explode, skurvenej, malej, zasranej. Co za kidi? Drž hubu, ty seš kid, malej, vole. Mohli vysť? Drž hubu, nemakruj. Tak, poslední reakce. Máte zakázáno skákat do stavbek, dva čupet půjdete přímo cestou bez zdržování na hlavní želvé schody, které máte před celou. Hýbete se, čupíte, koukáte pod sebe, ještě nebudete na své doplnění. Já jdu prdele. OK, takže... Ďakujem, že ste si pozreli tento štvrtý part z hry Counter-Strike Global Offensive. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite sa nechať like, odber, pozitívny komentár. A... Moje meno je Hedrix a uvidíme sa pri ďalšom videu. Tak, čaute!